Termínem čistokrevný rozumíme takového kouzelníka nebo čarodějku, kterému nekuluje v žilách ani kapička krve, která by pocházela z mudlovského světa. V průběhu staletí se samozřejmě většina rodin takového statusu zbavila, jelikož je téměř nemožné, aby jediný potomek nezahořel láskou k někomu z nekouzelnického světa. Přesto existuje seznam rodin, které jsou dodnes považovány za čistokrevné. A na ty se podíváme v dnešním díle Potrovy hodinky. Koncept čistokrevnosti nejpravděpodobněji pochází už od dob Salazara z Miozela, o kterém je dobře známo, že odmítal do školy čar a kouzel přijímat jiné studenty než ty, co se mohou považovat za čistokrevné. Mohlo by se zdát, že jeho názor byl především v minulosti veleben a souhlasila s ním velká část kouzelnického světa, ale nejspíše tomu tak nebylo. Už ze středověku máme mnoho informací o sdílení domácností mezi kouzelníky a mudly, z čehož jasně vychází, že jejich společní potomci byli naprosto běžní. A dokonce v minulosti děti nekouzelníků, které byly schopny čarovat, bývaly nazýváni jako čarolupci. Možná byste čekali, že jde o pojem související s loupením kouzelných schopností, ale opak je pravdou. Slovo vychází spíše z toho, že jejich schopnosti se jakoby vyloupily odnikud a navíc byly častokrát větší než u čistokrevného kouzelníka. Problémy s prohloubením nenávisti k mudlům částečně přinesl zákon o utajování z roku 1692. V této době byli frustrováni nejen kouzelníci, kteří najednou museli své schopnosti skrývat, ale i ti, co po vztahu s mudly toužili. V tomto období výrazně klesl počet svateb a přátelství mezi mudly a kouzelníky, což založilo jisté podhoubí k tomu, aby pošpinění kouzelnické krve bylo považováno za něco nehorázného. Popravdě se ale předpokládá, že vlastně ani jedna z rodin, o kterých budeme mluvit, nemá úplně čistokrevnou krev a je to spíše tak, že tyto rody se tím pyšnily a snažily se případné vztahy s mudly nebo motáky ve svých řadách utajovat. I když to také neplatí pro všechny ze seznamu. Nicméně protimudlovské názory mezi některými rody sílily. Dokonce byla vydána jistá příručka, která měla vysvětlovat, jak poznat skutečně čistokrevného kouzelníka už od útlého věku. Jde tedy spíše o pavědecké spisy, ale zmínit je bude dobré. Mezi tyto znaky mělo patřit projevení kouzelných vlastností nejpozději do 3 let věku, fyzická krása a zároveň nelibost k mudlům, pokud jsou děti vystaveny jejich přítomnosti, kolem 7 let projevení schopností vletu na koštěti a nelibost nebo strach z osob pracujících s vepři. Ti jsou považováni za nekouzelnické tvory, na které je i poměrně těžké nějaké kouzlo aplikovat. A poslední byla odolnost vůči dětským a jiným běžným nemocem. Těmito teoriemi se zabýval i odbor záhad, který však tyto domnělé znaky spíše vyvracel. Přesto se našly rodiny, které tyto poznámky považovaly za směrodatné a skutečně v ně věřily. Celý tento mnohaletý proces pro nás vlastně končí ve 30. letech 20. století, kdy byl vydán seznam čistokrevných rodů, který obsahuje 28 příjmení. Některé rody už vymřely, jiné jsou dobře známé z příběhu. Ke každému tak alespoň zmíním pár informací, abych nastínil, o koho jde. Ebotovi. Kromě spolužečky Hanach jsme toto příjmení mohli zahlédnout i na starém hrobě v Godrikově dole, což naznačuje, jak starobylý rod to je. V Bradavicích najdeme i portrét Giffrda Ebota. Averyovi. Z jejich řad pochází jeden z Voldemortových smrtijedů, což bude platit hned o několika dalších rodech. Blackovi. Asi není třeba rozvádět, rod z domu číslo 12 na Grimoldově náměstí poměrně dobře znáte. Především Siriuse, kmotra Harryho. Jeho bratr Regulus byl smrtijed, nicméně se vzepřel svému pánovi, o čemž však jeho rodina nikdy nic nezjistila a zůstávala protimudlovsky naladěna. Bulstroudovi. Jistě pamatujete nepříjemnou spolužečku Millicent ze Zmiozelu, na kterou se Hermiona chtěla přeměnit pomocí mnoholičného lektvaru. Bohužel ale nezískala její vlas, ale chlub její kočky, což mělo nepříjemné následky. Berkovi. Velmi starý rod, několik portrétů z jejich členy je umístěno v Bradavicích a jeden takový hlídá tajnou sklepení chodbu. Jinak jde ale o rodinu jednoho ze zakladatelů obchodu u Borgina a Berkse. Kerouvovi. Na vyučování Amikuse a Elekty v dobách vlády pána zla studenti Bradavici jen tak nezapomenou. Foliovi. Jeden z jejich členů, Hector, byl ministrem kouzel v letech 1925 až 1939. Flintovi. Kapitán z Miozelu s trolým obličejem se může pyšnit čistokrevnou krví. No a co? Gontovi. Tento rod vymřel s pánem zla, ze kterého pocházel. Meropa Gontová byla jeho matkou, provinila se však tím, že splodila syna právě s mudlovským statkářem Tomem Redlem. Greengrassovi. S členkou tohoto rodu se později oženil Draco Malfoy. Křiklanovi. Odborník na lektvary a ředitel z Miozelu také patří do rodu, který můžeme považovat za čistokrevný. Rozhodně na tom ale nelpí tolik, jako někteří jiní ze seznamu. Moc dobře viděl na studentech, jak dobří mohou být i ti z čistě mudlovských rodin. Třeba Lily Evansová. Lestrangeovi. Naprostý opak Křiklanovy rodiny. Tady se čistokrevnost bere jako nejvyšší hodnota.
Bellatrix i její muž se dokonce i po Voldemortově pádu odmítli vzdát jeho myšlenek a skončili tak v Azkabanu. Longbottomovi. Ne všichni čistokrevní však inklinují ke zlu. Neville sám velmi napomohl vítězství v druhé válce s Voldemortem. Jeho rodiče byli bystrozorové a členy Fénixova řádu. I kvůli tomu skončili po mučení u svatého Munga, jelikož jim zaklínadla poškodila mozek a rozum. Nezapomínejme i na Nevillovu babičku, která byla skutečně rázná žena. Macmillanovi. Ernie byl celkem fajn, i když nevždy byly jeho vztahy s Harrym ideální. Malfoyovi. Tenhle rod asi není třeba rozvádět, buďme ale rádi, jak se nakonec Draco nebo jeho matka Narcisa zachovali. Notovi. Theodora Nota jsme opět mohli vidět v plášti a kápi smrtijeda, jeho potomek chodil do stejného ročníku jako Harry, samozřejmě do Zmiozelu. Ollivanderovi. Výrobci hůlek, které prodávali už několik staletí před Kristem, jde dost možná o jednu z nejstarších rodin vůbec. Parkinsonovi, další nepříjemná spolužečka ze Zmiozelu jménem Pansy. Dal bych ji asi nevzpomínal. Pastorkovi. Kingsley se tak může pyšnit nejen titulem ministra, ale i čistokrevnou krví. Zrovna on to ale asi dělat nebude. Privitovi. Z této rodiny pocházela Molly Weasleyová. Její bratři zahynuli při boji s pánem zla. Je tak možné, že rodina již vymřela po meči. Rozierovi, Rowlovi, Selvenovi, Traversovi a Yaxleyovi. Všichni zmínění inklinovali k pánovi zla a v řadách smrtijedů byli jejich členové. Šefikovi. Rod zmíněný až ve Fantastických zvířatech, mnoho o nich nevíme. Skrkovi. Bartemius Skrk byl sice ve vysoké funkci na ministerstvu, za každou cenu bojoval proti smrtijedům a pánovi zla, vyznačoval se však stejnou krutostí jako jeho soupeři. Neměl příliš čas na svou ženu ani syna, který byl geniální, avšak také nakloněný straně, proti které jeho otec bojoval. Nakonec zemřel právě jeho rukou na pozemcích školy čar a kouzel. Poté, co Barty mladší dostal políbek od smrtijeda, už tento rod nadále nejspíš neexistuje. Weasleyovi. Nakonec jsem si nechal rodinu, kterou moc dobře znáte z příběhu. Může nám totiž posloužit i jako ukázka toho, jak rod, který je považován za čistokrevný, může k tomuto statusu přistoupit, což později způsobilo, že mnoho jiných rodin je považovalo za méně cenné a za krvezrádce. Rodina Weasleyových totiž sama protestovala proti svému zařazení na seznam, dokonce se pyšnila vztahy s Mudly a byli tak označováni jako krvezrádci. To jim ale nijak nevadilo. Kromě všeho dalšího si totiž uvědomovali i to, že lpění na uzavírání sňatku v rámci malé skupiny blízkých kouzelníků a čarodějek vede spíše k degeneraci rodu, než k jeho prospěchu. Čistokrevné rody jsou tak už poměrně vzácné. Jak jsem říkal, je velmi nepravděpodobné, že by se nenašel alespoň jeden člen, který byl buď moták, a nebo se nějakým způsobem dal dohromady s někým z nekouzelnického světa. Proto některé rodiny tyto lidi zavrhují, jako jsme to mohli vidět třeba u Blackových, kdy byli postupně lidé, co se provinili, vymazávání z rodinného gobelínu. Naštěstí tento trend ustupuje a především po druhé válce s Lordem Voldemortem, která byla přeci jen z velké části založena na nenávisti k Mudlům, už málo kdo tak lpí na těchto tradicích. Já doufám, že se vám dnešní video, které se zaměřovalo na kouzelnické rody, tedy ty, co by měly být čistokrevné, líbilo, a pokud ano, budu rád, když tomuto videu dáte like a případně odběr celému kanálu. Také děkuji všem, co kanál nějakým způsobem od minula podpořili, ať už pomocí členství, a nebo pomocí funkce super díky. Teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme u dalšího videa, ať už to bude potrva hodinka, magická sedmička, nebo vlastně cokoliv jiného na tomto kanále.